No, ne, ne, to jsem jenom já, mám Vítejte u mého úvodního videa a chtěl bych vám říct, že tu asi nebudu sám, že budu natáčet s Adalind, to je moje starší sestřenice a chtěl bych se vás jenom zeptat, jestli mám natáčet vlogy, znáte, challenge, no a tak, a nebo jestli mám natáčet let's play. Takže jakoby, abych to řekl těm malým, který možná jsou do mého kanál hry. Uh, a možná možná potom ještě trochu že bych mám dron, takže jestli bych jste chtěli tak bych vám natočil video s dronem ale to je potom vedlejší no videjka budou asi každou sobotu a tohle bude asi jakoby úvodní video, protože na tohle se moc lidí asi dívat nebude, ale známe u větších youtuberů že všechno ty úvodní videa mají suprový já jsem sice jenom začátečník, ale snad se vám to bude líbit a já se poroučím a říkám čau!